Highland mě fascinuje svou neutuchající snahou pomáhat. Starají se o děti z domovů, bojují dortem proti rakovině a teď vstoupili do vod takových, kam se nikdo z nás nechce dostat. Do věznic. Ale tohle to je masakr, to je armáda. Z jejich vězenského turné vznikl velmi zajímavý dokument, který v těchto dnech představili veřejnosti se vší parádou. My jsme to jeli 5 měsíců. Vždycky pátek, sobota normální koncerty a v neděli brzo ráno. Z jednoho koncertu jsme přejížděli do věznic a tam jsme byli až do večera. Takže ono i těch 5 věznic byla poměrně solidní porce a vybírali jsme takový, aby byly různorodý, ale aby tam byli lidi, kteří vlastně ještě se můžou napravit. Už nemusíš. Recidiva ale není klasický počin plný muziky a tance. Ten důvod byl takový, že jsem zjistil, jaký šílený čísla dneska v rámci třeba kriminální recidivy vězeňství obnáší. A víme, že to není jenom ten primární trest pro ty odsouzený, ale hlavně i pro jejich rodiny a spoustu dalších lidí. Takže jsme na to chtěli upozornit. Já to znám z historie, myslím, že Elvis... Já myslel z vlastníčku. Ale prosím. Ne, z historie, že kapely to dělali ve světě, myslím, že i Elvis jezdil taky po věznicích. Je to zajímavý a myslím, že tady to nikdo nedělal. A tě dokážeš si představit, že by si měl taky koncert ve věznici a měl jsi ho někdy? Neměl jsem nikdy. Asi si to dokážu představit, a proto se dneska jdu podívat, jak to kapela Highland zvládla. Tak já se na to moc těším a jsem na to zvědavý docela. Zážitku z tohoto prostředí muselo být habaděj, ale většina pro Kukina byla příjemná. Tak jeden mě nalákal na to, že pojedeme tur po ženských věznicích, na čo jsem teda jako kejvnul a nakonec ty nejtěžší vzpomínky si odnáším z těch ženských věznic. Jo. Nečekal jsem to, ale je to tak. Slavnostní premiéra a velký zájem veřejnosti všechny ujistil, že je třeba poukazovat na problémy i v tak komplikovaném prostředí. A za to si vysloužili chválu i od kolegů. Tak já jsem ten počin dělal v podstatě 20 let ve svém osobním životě. Za co jsi seděl? Tady tenhle dokument má spíš lidem otevřít oči a ukázat prostě nějaký problém, který tady je, takže asi spíš, aby to zafungovalo ta myšlenka, která v tom dokumentu je, a pokud to bude mít i hodně diváků, tak tím líp. Potlesk na konci premiéry dokumentu byl jasným znamením, že kluci mají za sebou další záslužnou činnost a já jim fandím. Jsem zvědav, s jakou další nás překvapí. Tak to posvěť to a můžeme jít domů. Tak jo, těším se na vás všechny a díky, že se o dokument zajímáte.